mohu vám nabídnout šálek čaje? Děkuji, čaj mám rád. Už nikdo nepřijde? Prostřela jsem zatím pro dva, ale určitě se nás sejde víc. Kdo by se nedal zlákat vůní čaje, při kterém se tak hezky vzpomíná, povídá a poslouchá. Dobrý večer. Dobrý večer. Vítám vás na dalším z našich koncertů swingové hudby, ke kterým neodmyslitelně patří orchestr Václava Kozla, naši hosté. Dneska jsou to právníci. A samozřejmě šálek výborného čaje. Doufám, že přicházím právě včas, abych šálkem čaje uctila zpívajícího právníka Ivo Jahelku. Já vám děkuji jednak za čaj, báječný voní, jednak i za ten titul, kterým jste mě poctila. Já už se tomu musím opravdu usmívat, protože za ta léta, kdy jsem takto titulován, nebo bývám takto titulován, tak mívám dojem v soudní síni, že se spíš ode mě čeká, že budu zpívat, než hovořit. Jo, ale to by se mi dost líbilo, kdybyste obhajobu vyspíval. Ale tak vyspělé soudnictví asi ještě nemáme, že? No, to si myslím taky, jednací řád o tom nehovoří a spíš bych očekával uložení pořádkové pokuty. No, ale o vás je známo, že používáte vašich případů z právnické praxe jako námětu pro vaše písničky a není to trestné? A co napadá, to proč by mělo být trestné? No tak trestné, já myslím, že skutečně nikoliv. Člověka potěší, když slyší o neštěstí, tedy cizím, to je všeobecně známo. Nakonec lidé chtějí být informováni i o kriminálních deliktech. Má to svoji tradici už
V lidové tvorbě vzpomeňme na jarmarky a poutě, kde se zpívalo o hrozných mordech hrozných. A já jsem teda na jarmarku nikdy nespíval, bohužel. Jsem spíš odkojen divadly malých forem, jako byl Semafor a podobně. No tak tam se o žádných mordech nespívalo, tam snad největší drasťák byla taková ztráta krve. No. Ale pane doktore, my bychom pro vás zpívajícího právníka měli teď zpívajícího klienta. No, to je takový problém, totiž máme dojem, že tady dochází k hlubokému citovému rozvratu, říkám to přesně, ano. A to by klidně mohlo vést i k rozvodu, ne? Totiž navrhovatel uvádí jako důvod příliš chladné polibky odpůrkyně. Polibky tvé jsou chladné, kde zůstala láska tvá? Proč zhas na rtech tvých tvůj upřímný smích, proč jiný tě dnes slívat má? Přestalo být vše snadné, jak dříve se zdálo být. V tvém srdci je mráz a ledová hráz, mě zbývá jenom odejít. Láska se ztrácí, jak lehonký modrý dým, jen prázdno se vrací. Už nikdy tě nespatří. Polibky tvé jsou chladné, jsem odešel, Bůh ví kam. Tvůj lhostejný chlad je tolik už znát, já vím, že zítra budu sám. Se ztrácí, jak lehonký modrý dým, jen prázdno se vrací, už nikdy tě nespatří. Polibky tvé jsou chladné, sen odešel, Bůh ví kam. Tvůj lhostejný chlad je tolik už znát, já vím, že zítra budu sám. Já vím, že zítra budu sám. Já vím, že zítra budu sám. Pane doktore, vy jste se tady zmínil o divadle Semafor, které nám s Karlem pochopitelně taky přirostlo k srdci. A nesmíme zapomenout, že letos slaví kulaté 30. narozeniny. Od jeho začátku stály v jeho čele dva. Jiří Suchý, zpěvák, textař, výtvarník a skladatel, klavírista a právník doktor Jiří Šlitr. Ano, další právník na poli kumštu. Já jsem ho měl a mám dodnes ohromně rád, toho člověka, a myslím si, že i on vlastně přispěl k tomu, že jsem vedle práva začal psát ty písničky. No vidíte, a v Semaforu tam se zpívalo v písničkách o takových běžných všedních věcech, jako je třeba frankování pohlednice z Benátek nebo o smutku sádrového trpaslíka. Ale pozor, abychom nekřivdili. V Semaforu se taky řešily velice důležité otázky, které třeba dodnes hýbají světem. Vždyť my si teď přejeme písničku, která už v názvu má psáno. Proč se lidi nemají rádi?
tou skladbou Jiřího Šlitra jste mi udělali opravdovskou radost. Já jsem vždycky jeho hudbu měl moc rád, chodil jsem do Semaforu, poslouchal jsem i vás samozřejmě. A vždycky jsem si říkal, jestli to není tím, že mezi Jiřím Šlitrem a mezi mnou jsou taková určitá pojítka. On právník, já právník, on klavírista, já špatný klavírista, ale klavírista. Ale přece. On psal písničky, já jsem napsal nějaké písničky. Ovšem, jeden velký rozdíl, že ty jeho písničky se do dneška hrají a jsou pro všechny velice přitažlivé i pro tu nejmladší generaci, zatímco ty mé, ty už jsou dávno jako zapomenuté. Ale to jste zbytečně skromný, pane docente. Ovšem, o jednom rozdílu mezi docentem Madarem a Jiřím Šlitrem vím určitě. Pokud se pamatuju, tak nikdy Jirka Šlitr se nezabýval právní otázkou ochrany životního prostředí. Ne, to teda ne. No ovšem, já se domnívám, že kdyby dneska žil, on je jako velice inteligentní a citlivý člověk, že i on by se tím zabýval vedle té hudby. Protože ty otázky jsou velice aktuální, jsou to otázky, které se dotýkají každého z nás, že? A jsou to otázky, ke kterým je nutno přistupovat plným srdcem i k té právní ochraně toho životního prostředí. A to Jiří Šlitr vždycky uměl, jak té hudbě, tak celému životu. Já myslím, že v tom máte velikou pravdu, že si musíme zachovat vzduch, aby se dal dýchat a vodu, aby se dala pít a to životní prostředí takové, aby se tam dala třeba poslouchat a provozovat taková muzika, jakou hrajeme dneska. Je to moc pěkná muzika a můžu vám říct jeden takový tajný životní sen. Vždycky jsem si chtěl zadirigovat pěkný velký orchestr. Povedlo se to. Podařilo. Ale no, jenom jednou, ale tak nebylo to zase ono. Já jsem vždycky chtěl dirigovat symfonický orchestr, tu vážnou hudbu Mahlera, Brucknera a tak dále. A já jsem dirigoval dechovku. Jo. Sice to byl velký orchestr, asi tak 60 nebo 70 muzikantů v marináckých uniformách krásných. Bylo to v Itálii při nějaké slavnosti. A hráli samou italskou operní předehru a já jsem tam chtěl vytáhnout před jednou slečnou, o kterou jsem se tehdy jaksi zajímal. Tak jsem tam šel k tomu šéfovi toho orchestru, jak říkám, maestro, mohl bych si zadirigovat. Já jsem Karel Ančerl, šéf České filharmonie. No a on hned teda jako řekl, samozřejmě ano, tedy on to řekl italský, on řekl sí. Teďka udělal fanfáru velkou, představil mě tam a mé jméno poitalštil. A jak to znělo jako italsky? Moc krásně. Bylo to podobný českým Carlo Ancherlo. Tak v tom případě, maestro, pro vás máme velice efektní skladbu. Montyho Čardáš. A je to ještě taková specialita, protože tahle skladba se vždycky hrála jako solový part na housle. Kdysi Richard Kubernát Montyho Čardáš hrál na trubku, ale na čtyři trumpety to ještě nikdo nehrál. To je opravdu světová premiéra. Montyho Čardáš. O lala, to bude zážitek. Thank you.
můžeme vám nalít trochu čaje? No rád, já... My se ptáme, víte, radši, protože už jsme taky narazili. Ne, já mám čaj rád, já když třeba večer píšu a vypiju 3-4 kávy, tak si na závěr právě dám silný čaj. Přihlaste, když píše, totiž doktor Petr Prouza je právníkem, vystudoval práva, ale už dávno práva neprovozuje, nýbrž píše. To. Tak my máme tady důkaz, ano. Třeba jeho knížku veršů, které jsou inspirovány životem a dílem Bedřicha Smetany. Tohle, jsem rád, že to tady máte, to byla taková, já si to stále ještě považuji a chtěl bych někdy v tom pokračovat, totiž Bedřich Smetana je v národě zapasován jako takový čítankový skladatel, takový vzorný člověk a on měl přitom velice krušný a složitý život a tohle je taková malá splátka na dluh, snad se k tomu ještě někdy vrátím. Mm-hmm. Měl byste. Ostatně, já mám tady další vaši hudební zpovídku, no, je to proza tady. To je pravda, to teprve vyjde, to je výbor z mých povídek a tam jsou taky nějaké nové povídky a jedna teda, kde jsem se přímo inspiroval zase jiným velkým skladatelem Beethovenem. Mm-hmm. Takže váš literární život je s hudbou úzce spjat. No, nejenom literární, i já jsem teda ty práva dělal opravdu krátce, asi jenom rok jsem pracoval v Díli, v divadelním a literárním jednatelství a tam jsem byl s jedním takovým starším panem kolegou a ten mě vůbec ničemu nepouštěl. Ale stalo se jednou, že onemocnil a bylo nařízené jednání na ovocném trhu, to byl takový spor o dědická práva, kde právě ten hudební prvek hrál značnou roli, protože šlo o operní libreta. A ten pan doktor mě předtím instruoval, jako, že tam mám klidně jít a říct, že teda ještě nemáme ty důkazy, protože navrhovatel má to důkazní břemeno, že teda jenom to soudkyně zahájí a může jít domů. No ale já jsem to prožíval, protože to byl můj první jako soud, kde jsem byl sám. Šel jsem na ten ovocný trh už s velkým předstihem a chybilo ještě asi půl hodiny, tak jsem šel dolů, tam je na ovocném trhu takové malé bife mezi schodištěm, kde jsou jenom dva stoly. A tam už u toho stolu někdo seděl, já jsem si dal kávu a sedl jsem si k tomu druhému a až po chvíli slyším, že jako slova z té kauzy, z toho případu, jako o těch důkou, o tom libretu, ten dopis neukážem, než na to přijdu a tak. A tak já jsem pilně poslouchal, protože oni mě samozřejmě neznali, já jsem nikde k soudu nechodil, ten advokát tam byl a ten odpůrce. No ani když jsme potom ušli nahoru k té jednací síni, tak mě nevěnovali pozornost, mysleli si, že nějaký student jako se tam dělá veřejnost nebo tak. No ale teprve, když jsem si sedl na tu stranu toho navrhovatele, tak vidím, oni začali vzrušeně něco šeptat a tak. Ale musím říct, že to ten advokát zvládl na úrovni, protože když to ta předsedkyně zahájila, tak říkal, že jdou na ten smír, na tu dohodu, protože vidí, že ukázal na mě, že protistrana už si důkazy sehnala. Takže takhle... Jak to dopadlo? No, dopadlo to pro tu Dílí dobře, protože potom ty dědický práva, tam byl spor, ty dědický práva jsme vyhráli, já jsem pak běžel, to byly na ovocním trhu ještě telefony na známky, které se prodávaly právě v tom bife, kde jsem měl tu kávu, takže jsem tam koupil si známku telefonní, volal jsem tomu panu doktorovi, ten mě chtěl věřit, že jsme vyhráli tedy a šel jsem tam zpátky a dal jsem si tam ještě jedno kafe, protože mě přineslo takový štěstí. Dej mi ruku, veď mě půjdem spolu.
se, co muselo se stát. Jednou přijde den, kdy říká, je krásné mít rád. Vzpomně lásky papírové, s Bohem plané sny, kdo o vás by teď stát. Náš starý svět má kouzlo nové, co muselo se stát. Jednou přijde den, kdy říká, je krásné mít rád. Každý jednou velkou lásku potká. Doktor Bohuslav Plašil přijel na šálek čaje až z Tábora. Tak abych to nebral tak, že doktor Plašil přijel jenom na čaj. Ale no tak ješitná nejsem, samozřejmě to dá rozum, ale nechme na doktoru Plašilovi, aby uvedl věc na pravou míru. Prosím. No přivedli jste mě tak trochu do rozpaku hned na začátku, protože hostitelku urazit nemohu. A jako právník bych snad ani lhát neměl. A tak nezbývá, než abyste si poslechli pravdu. Jen pravdu a čistou pravdu. Přijal jsem vaše pozvání kvůli pěkné hudbě, která mě provází od mládí. Ale ani šálkem dobrého čaje nepohrdnu. Zvlášť, když ho připravila Pavlína. Vidíte, takhle elegantně se z toho dostane jenom právník. Tak to byla taková ta úvodní potyčka, přátelská, a teď se budeme věnovat hudbě. No tak řekl jsem, že mě hudba provází už od mládí. Hrával jsem a hraju na několik hudebních nástrojů. Přiznám se, a byl bych rád, kdyby se to přiznání hodnotili jako polehčující okolnost, že hraju špatně, ale hraju rád. Jako septimán jsem hrával dokonce ve venkovském kostele na varhany. Ale v současné době už se vracím k hudbě jenom odpočinkově. S vnukem Jirkou při klavíru, s přáteli při vzpomínání na kytaru. A nedávno jsem dokonce doprovázel své spolupracovníky při zpěvu, víceméně z nouze, na harmonium. Tak. Ale v době studentských let jsem provozoval hudbu i výdělečně. Dokonce. Jako student jsem hrával na basu a zejména v plesových sezónách se o mě kapelníci takřka prali. To víte, basa, ta opravdová basa, ta vždycky tvrdila muziku. No jistě. No a vedle toho, že mi tohle muzicírování přinášelo muzikantské uspokojení, tak mi také přinášelo nezanedbatelný přínos ke stipendiu. No ale to vlastně vaše hudební vzdělání musí mít takový pořádný grunt, by se dalo říct. To bych řekl. Já mám mistrovskou školu. Dokonce. Na housle jsem se učil hrát u mistra Krejčovského, pana Červíčka. Na basu mě angažoval velmi často mistr Havlík, tedy mistr Kovářský v Horní Polici. Hrával jsem s mistrem klavíru Daliborem Ptákem, jestli vám mladším tohle jméno něco říká. Hrával kdysi v divadle Vlasty Buriána. Znal vyprávění. A ještě dnes si vzpomínám na ty jeho nešťastné pohledy, které na mě vrhal, když jsem mu za zády falešně vrznul. Taky jsem hrával v rytmické skupině zvané Vlčáci, kterou při okresním výboru Českého svazu mládeže v poválečných letech založili moji přátelé Luboš Šedivý, Karel Wolf, a to jsou ještě dnes mistři svých nástrojů. No. Tak tedy ale mistře, promiňte, soudruhu plukovníku, co vám zahrajeme? No, jestli mi chcete opravdu udělat radost, no, a uděláte radost i mým přátelům, dejte mi zahrát skladbu, kterou jsme hráli v naší rytmické skupině pod názvem Bei mir bist du schön, aneb jehla v kupě sena. Tak už to často v životě chodí,
že člověku se ve stáří hodí. To, co se v mládí naučí, což vám zaručí každý, kdo něco zná. A proto dneska dávám si vinu, že jsem tak nedbala o něm činu. Já totiž včera teprve zřela poprvé, jak je užitečná. Včera představen mě byl idol žen, a co čert nechce, česky neumí. Baj mi bys duše, já říkám mu jen, a on vám jako když mi rozumí. Protože v němčině dovedu jedině říkat ti dost plyně těhle pět slov a dál nic. O, říkám celý den, baj mi bys duše, vždyť není ani třeba říkat víc. Mě byl idol žen, a co čert nechce, česky neumí. Baj mi bys duše, já říkám mu jen, a on vám jako když mi rozumí. Protože v němčině dovedu jedině říkat ti dost plyně těhle pět slov a dál nic. O, říkám celý den, baj mi bys duše, vždyť není ani třeba říkat víc. Teď bych vám rád představil zástupkyni mladé generace právníků, doktorku Táňu Vojtovou, která je tak říkajíc jablkem, které padlo daleko od stromu, protože tatínek, hudební skladatel Vadim Petrov, dcera, která se pohybuje v regulích zákona. Táňo, a to byl váš sen, stát se právníkem, ženou zákona? Ne, vůbec ne. Já jsem nechtěla být právníkem, já jsem chtěla být původně baletkou. Chodila jsem do baletní školy Národního divadla k paní profesorce Báskové. V Národním divadle jsem taky hodně vystupovala v různých představeních. A v čem například? Třeba v Borisi Godunovovi, nebo v Bruselce, tam jsem dělala kuchtíka, nebo v Labutím jezeře. Tam jste tančila labuť? Ne, tam jsem tahala labuť. Cože? Tahala? Tahala labuť, ano. Tam v jednom momentě přeplouvají přes jezero labutě. Ty jsou na kolečkách a na takových železných tyčích a my jsme jako malé holčičky ty labutě tahali přes to jeviště. Jednou se nám zasekla, teda malem se zaseklo celé představení. A jak to skončilo s baletem? No, já jsem se dostala na konzervatoř, tam jsem studovala nějakou dobu, ale poněkud jsem přerostla v prvním roce. A tak mi paní profesorka řekla, že takhle ošklivou teda a dlouhou baletu tam ještě neměli. Takže jsem studia přerušila. Pak jsem hrála na klavír, na flétnu a začala jsem chodit na zpěv k paní profesorce Bernardové. A co? Ale zase jsem se vdala a můj muž si teda nepřál, abych zpívala, přestože ona si to pochvalovala. To je směr. Takže jsem šla nakonec studovat práva. Takže jste se na dobro vzdala umění? Ne, vůbec jsem se nevzdala umění. Na právech jsem se zabývala autorským právem, speciálně hudebními díly a jejich ochranou, co se týče autorského práva. Protože autorské právo je u nás teda velmi porušováno různým. Třeba? Jak? Třeba přetáčením videokazet nebo gramofonových desek nebo na videodiskotékách. Je, tak to si musím dát teď pozor, protože my pro vás máme připravenou jednu skladbu, tak počkejte, abych to správně ohlásil. Tak autoři této skladby jsou Alan Roberts a Doris Fisher. Skladba se jmenuje That Old Devil Called Love.
Český text na ní napsal Michal Bukovič, text má autorizován a nazval tuto píseň Tón lásky. Zpívá Jitka Zelenková. Bylo to takhle správně? Ano, takhle to bylo v pořádku, ano. Tak. Já se ladím podle citu, podle nálady. Letní déšť v očích mých mění se v sníh. Znám teplo i mráz, proč já se toulám okolo náměstí. Nejsem bezcitná a láska není neštěstí. Chci jen zpátky dát čas, rozehřát mráz, je to všechno jen v nás. V stovkách různých her rozdávej a pak ten. Všechno se ti vrátí až pak. Málo kdo najde přesně to, co chtěl mít, než se tak a zkrátí. Tvůj den se změní moc, proč nám to lásky zas neladí. Snad jsme jiní, šli dříve, že to nevadí. Žijem dál v tom tápání, jenže nic nám nebrání. Na ten tón lásky dál hrát. Málo kdo najde přesně to, co chtěl mít, než se dálka zkrátí. Snad jsme jiní, nežli dříve, že to nevadí. Žijem dál v tom tápání, jenže nic nám nebrání. Na ten tón lásky dál hrát. Na ten tón lásky dál hrát. Že mohu šálek čaje vypít s doktorem Karlem Frimlem. Protože možná, že trochu odbočím od našeho tématu, ale je to on, který nás provází přímo otcovsky všemi úskalími a nástrahami života motoristy. Tak já si myslím, že spořádaný a dobrý motorista žádné nástrahy a úskalí nezná. Myslíte? No to byste se divil, já vlastně mám celý život práci jenom se spořádanýma a hodnýma lidma. Vždycky každý člověk, který si to o sobě myslí, tak je takhle blizoučko malé. A protože si myslím, že jsem jenom mezi spořádanýma a hodnýma lidma, no tak jsem pro ten účel přines nějaký plný moci. Vždyť vy všichni ty řidičáky pořád ještě máte. Jo, ano, to, ano, ale vrátíme to, ano. Se raději k našemu tématu. Pojďte hovořit o hudbě. Přejdeme rovnou k meritu věci. Ano. Pane doktore, máte rád swing? No já mám rád muziku vůbec. A když mluvíte o swingu, tak to musíme zavzpomínat. A kdo vzpomíná, je pamětník. Jenomže vy jste dnes pozvali právníky a právníci mají blízko k definicím. Mně vám napadá, že snad pamětník je ten, kdo něco vypráví a ty druhý už mu to vůbec nevěří. Jenomže mně se to zdá tak dávno, že už to nevěřím ani sám sobě. To jsou prostě tak vzdálené doby Vlasty Průchový a doktora Arnošta Kafky, který ho pamatuju, ještě on u nás bydlel blízko v Benešovské ulici. A jezdil každý večer do Flory, kde hrál se psem na starým rezatým černým vošklivým kole. A to už dneska hvězdy pop music taky asi nejezdí na černých rezatých starých kolech. No a my jsme všechny tyhle písničky a šlágry
Byly to hezký písničky, dodnes na ně rád vzpomínám, protože tehdy nic nebylo. Protože nebyly magnetofony, nebyly přece videa už vůbec ne, ale nebyly ani gramofonové desky. Tak jsme prostě nahrávali u jednoho mýho kamaráda u Vinohradské nemocnice na rentgenový snímky. No jo, to je... Já když vám řeknu, já si vzpomínám, jak jsem měl měsíční serenádu na fraktuře pánevní kosti. Ale ono to zase nemůže být tak dávno. Já jsem snad toho doktora Arnošta Kavku viděl snad včera ve Vodičkově ulici s tím rezatým kolem ještě. Tak to nemůže být tolik zase doby. Já ty rentgenové snímky mám doma s těma šlágrama pořád. No jo, no tak to je... Promiňte, já, že se mísím do debaty, ale mně připadá, že hovoříte snad švédsky. Já vám vůbec nerozumím. A vidíte, a teď promluvil člověk stojící na prahu jiné generace, ale no to se nahrávali... Desky se, písničky se nahrávaly na rentgenový snímek. A vy chcete tvrdit, že všechny šlágry té doby existují takhle na rentgenových snímcích? Největší šlágry. No tak možná, že i ten šlágr, který teď uslyšíme a který zaspívá Karel Černoch, existuje na dvojité fraktuře. Když máš mokro v botách, když list nepadá, láhev pro dva dopíjíš sám. Svět má šedý potah a tvá nálada je ve psí tu skepsi, já znám. Když mraky jdou tvou oblohou, na pěkný liják to tam vyhlíží, snad chvíli zlou máš před sebou, ptáš se, jak ven z potíží. Když mraky jdou mou oblohou, zaháním déšť zpíváním. Pár známých not vždy přijde vhod, když oblohou mraky jdou. Já vím, snad jsem snílek s tou svou muzikou, s vírou, že všem nejlíp je s ní. Však dál přes pár mílek s chutí velikou všem radím, ať ladí, ať zní. Když mraky jdou tvou oblohou, na pěkný liják to tam vyhlíží, snad chvíli zlou máš před sebou, ptáš se, jak ven z potíží. Když mraky jdou mou oblohou, zaháním déšť zpíváním. Pár známých not vždy přijde vhod, když oblohou mraky jdou. Pár známých not vždy přijde vhod, když oblohou mraky jdou. Navštívili redakci Květů, abychom šéfredaktora tohoto časopisu, doktora Milana Codra, pozvali k nám na šálek čaje a na trochu muziky. Uvítala nás sekretářka milým úsměvem, ale na její tváři jsme četli takový rozpačitý výraz, který nám nedával příliš naděje na úspěch. Totiž doktor Codr má moc práce a málo času. S tím se konec konců potýká každý z nás, ale potíž je v tom, že šéfredaktor časopisu Květy měří v rozměrech světelných roků svět a čas. A tak život omezený několika desítkami let se mu zdá příliš krátký na to, co se všechno má udělat. Prostě a co chce stačit. No, nechce, prostě. Nechce mařit zbůdarma čas. Je to tak. Ovšem, o to je to větší poklona pro nás, Karle, a pro naši čajovnu, že nakonec přece jenom doktor Milan Codr naše pozvání přijal a tady s námi u šálku čaje posedí. No tedy, vylíčili jste to pořádně dramaticky, to vám tedy řeknu. Ale na druhé straně musím přiznat, že skutečně se snažím vážit každou minutu, protože zvláště, když je člověk
po 60. No, tak už moc času nemá. Já jsem si v poslední době k tomu šéfredaktorování Květu přidal ještě práci na encyklopedii, rozsáhlé encyklopedii o nejrůznějších osobnostech, největších osobnostech z vědy, techniky, hudby, výtvarného umění, až po sport. Já jsem vám ostatně přinesl 10. díl. Je to encyklopedie, ano, který v březnu vyšel, je tam asi 40 osobností. No a koncem února jsem už dal do tisku 16. díl. No a jmenuje se to Přemožitelé času, znova prostě ještě podotýkám. No a poněvadž skutečně těch osobností ještě spousta, tak bych docela přivítal, kdybych nějaký ten světelný rok dostal navíc. No, ale každá bohužel, ta hodina byla trošku delší. Bohužel vím i z všelijakého vysílání o kosmonautice v televizi, že ten čas, kde jsme hovořili o relativnosti času, že jako to nejde přidat a proto je nutno si vážit každé minuty, ale ne, já nechám úvah, pač já jsem přišel k vám na čaj. Je, promiňte. No. Děkuju a samozřejmě na swing. Je, tak to promiňte zase. Vy jste se trošku zapovídali a zavzpomínali jsme si konec konců, ale ten swing už taky zažil mnohé a taky není nejmladší, takže... No já bych to tak odhadoval, takových 50 nebo 60 no, tak nějak, tak let. Nějak to bude. No ale co to je? Co je to za stáří pro takovou stálici na hvězdném nebi a zvlášť, když ji vyzařuje nebo podává tak vynikající orchestr, jako je orchestr Václava Kozla. Mm-hmm. No a teď si myslím, někteří diváci řeknou, co se nám to tady plete do muziky, ať se drží šéfredaktorování Květu, Přemožitelů času a kosmonautiky. Ale možná, že některé z nich překvapí, když tady zaspomínám si trošku a když řeknu, že jsem se při svých studiích právě tak trošku živil hudbou. Je, víte, že já to úplně vidím na takovém žižkovském dvorku pod Pavlačí, jak studentík ve skřehlých prstech drží housličky. No, tak to, ne, tak to nebylo. Já jsem řekl, živil, přivydělával jsem. Já jsem hrával 6 let na housle a chtěl jsem vlastně jít na konzervatoř a pak jsem nějakým řízením osudu skončil na právnické fakultě. V repertoáru jsem měl například Sarasátyho, Paganiniho, různé koncerty, Mozart a tak dále. Měl jsem svůj vlastní orchestr studentský. Byl jsem primáriem Horáckého kvarteta, kde jsme asi pěstovali komorní hudbu. No a když jsem potom přišel do Prahy v 45. roce, tak jsem si přivydělával takovými záskoky. To vám zatelefonovali a tak jsem vzal housle a šel jsem třeba do symfonického rozhlasového orchestru nebo do divadla 5. května nebo do divadla Národního divadla. No a tam z listu se prostě hrála třeba Madame Butterfly nebo Traviata nebo Prodaná nevěsta. No ale samozřejmě jsem taky hrával na tancovačkách, víte, a na Vysočině u nás to tedy byly tancovačky. Já teď už jsem trošku starší, tak nevím, jestli to tak platí jako tenkrát, ale to, když byl třeba Masopust, tak se taky hrálo hraje se dvě noci a dva dny. Nepřetržitě. No skoro nepřetržitě. No a takže já mám rád dobrou hudbu, ať je to dechovka, nebo ať je to jazz, ať je to swing, ať je to vážná hudba. Prostě od Vlacha do Bacha. No vidíte. Ovšem my tady hrajeme zásadně jen a jen swing. No my pro vás máme připraven takový bombónek pro houslistu, tedy pro vás. Je to solo pro smyčce a jmenuje se Fiddle Fadle. Moc vám děkuju. Yeah.
se říká, že muži zákona pohybující se mezi paragrafy jsou lidé vážní, reální, bez smyslu pro humor. A vidíte, my jsme se přesvědčili o pravém opaku. Že to jsou lidé vtipní, zábavní a hlavně mají rádi promiňte, dobrou hudbu. A tak bych ono chtěl se říká, říct, že ženy jsou upovídané, ale kdyby se teď Karel Štědrý nepotřeboval nadechnout a neposkytl mi příležitost, abych mu skočila do řeči, tak snad ani neřeknu naschledanou. Tak naschledanou.